Přátelé, moji milovaní, já bych vám hrozně moc chtěla poděkovat za krásné reakce na Slavíka, za celý tým vám moc děkujeme, že jste nám dali šanci, že jste se na nás dívali, že jste nás podpořili, bavili se, byl to úžasný večer, ale já teď musím zmínit jednu věc, protože prostě jsem taková. Na začátku tak se trefovalo se do mě, do spousty lidí s takovým jako lehkým nadhledem, ale v jednom případě nad tím prostě přemýšlím. A to se týká a mé poznámky takových jako hloupýho žertu, že byl Carlos Vémola věrný své ženě po dobu obřadu. A já jsem to vůbec nemyslela zlé a vlastně teď zpětně nějak přehodnocuju. Dneska bych to škrtla, protože jak jde čas a člověk o tom přemýšlí a bilancuje, tak já bych se chtěla omluvit Lale a vlastně i Carlosovi, že mohla jsem si to odpustit, možná jsem se nechala strhnout tou atmosférou. Mělo mě něco zarazit, takže chci, aby to zaznělo, že je mi to prostě moc líto, protože já si Carlose vážím nesmírně a vlastně jsem počítala s tím, že to přijme jako nadhled, jako lehkost, jako žert a prostě mě to teď mrzí. Tak to dávám sem, zapálila jsem si u toho cigaretu a musím to říct veřejně. Je mi to líto a teď bych tento vtip prostě škrtla. Pa, pa.